Takže na zradě je vlastně tam dalšího videa ze Shakea, už 40. díl, takže máme kulatiny, takže to je super a za chvilku ještě 2 shlédnutí a budeme 200 shlédnut, takže to je super. A dneska mám úplně bombovou náladu, takže možná, že budou 2 videa. 0 ještě, to ještě se rozhodnu, ještě uvidím. Tady jsem si zapomněl dát hlídku, a to nevadí. Koukneme se do zbrojírny. Epic, furt je epic, ale žádný epiky nepadají. No dobrý, tady na střední. 341, ne. Nechám si ten epic asi. No. Ale jsou to dobrý věci a můžu to dát. Můžu to, moment, ještě musím to spláchnout. Tady je šílená inteligenci, ty vole. Štěstí, hele. Škoda, že to není za goldy, pojď. Chci buk. Nic. Kolik máme? 30 000, ok. Takže... Ne. Oh, shit. Dobrý. Tiskl jsem kompa. Já jsem debil, ty vole. Já jsem vokbe dement, lidi. Já mám tady vlastně hůlku, kterou můžu spláchnout. Počkej, já to můžu dát do věže. No, bezva, no. Nevadí a moment, tady ty věci ještě dám do věže. Tuto dám do věže. Super. Moment. OK, takže tohle co dám do věže. Mágovi. OK. Tady ještě potom musím vylepšit. Tady dáme. Hop. 420. Ber to. Nějaký trošku mlaglý, ne? OK. Takže zkusíme si podzemko, Pantera, který ho nedáme samozřejmě. A tak to bylo celkem těsné, kdybych dal 2 kritiky, tak i dole. Tady nic, obchodník. Jo, tady nic, nechcem. A zítra spochil jsem znala. Super! OK, zkusíme arenku, nedali jsme ho, to vůbec nevadí. Tady půl mega, super. Jdeme na S10, že máme potvrzený e-mail, ale to mě nezajímá. Shit, to bylo. Nevadí. Takže, co tady mám do zbraní? Tak tady bych chtěla už nová zbraň. To rozhodně. Tuhle koupím. Jo. Škoda, že není za goldy. Hej. Shit. OK. To nemám kam dát, takže... Štěstí, prodám. Smrtka, ty vole, ty. Tohle už musí padnout, ale. Protože... To už není normální tohle. A kritik. Shit! Jediný kritik. Co je na tom? Nepochopení. Ta svině už musí padnout. Díč. To je 22. level. MG. Teďka kritik, dělej. Jo! Konečně. Smrtka down. Yes. A co tam je teď? Křtění válčník. Tak, toho ještě nedáme. Dnes si ještě hodně dlouho počkáme. OK. A tady dám už rovnou hlídku. OK, přišli se na S19. OK.
Nic. Obchod. Yes! Woo! Yes! Jo! Tak to je luxus. Yes! Ty kokos. Tak to je dobrý, super. Já si elíky nechám, protože já chci mít full na XXL. Tak máme jenom jednu houbičku. To už si pamatuju, jak to je možný. Ale to nevadí. Jo, okřídlení za goldy. Super. Jo, ještě tady vylepšíme. OK. A zkusíme... Mám se nasadit teď? Ne. Tady dále padne potom. I ten kamenný troll by mohl potom padnout už. Cítím kostek, že padne. Ok, přijeme se na S20. Save game teďka ty. Pohni. Děkuji. Obratem 24. Počkej, já tady mám výdrž, takže to nechám. Obratem 26. To nechám. Obratem 20. 28. OK. Šaro obchodu. Hej. Hluku. Teda hluku. Hluk bych taky už mohl změnit. Obratem 27. Obratem 22. To něco koupím. Super. Takhle si to. OK. Tak. Aha. OK. Hej, nic. Podzemí. Koho? Mistr Voodoo, hlavní gremlin. Zkusíme Voodoo. Teď tady nemáme šanci na nikoho. OK. Co tady bylo za věc? Tady. Nic. Přeseme se na S29. Sfgame.de. OK, německý server. A obratnost, ty vole, šlu na obratnost. OK. Pojď, no, síla, štěstí, inteligence, výdrž. OK. Takže hodíme to na sebe a vylepšíme si tak. OK. Tady zkusíme hlavního gremlina. To nedám. No. Jaký nemáme šanci na někoho zatím? To tak vypadá. OK. Delegace 24. Přesuneme se na S27. Nemáme taky potvrzený e-mail. Tak. OK. Výdrž. Rukavice. Jo, to jsou lepší. Koupím. 24, výdrž 22, 79. Jste horší obrana, teda brnění, ale nevadí. A už máme jenom 3 goldy. Síla 26. OK. Tady máme elíky dobrý. Celkem naše to štěstí. No počkej, aha, nemáme tady dobrý. Máme na obrátku, nevadí. Ty, nepůjdeš. Ne. Aren. Farej. Farej. OK. Takže, přesuneme se na S11. Tak. Jo, tady jsme hlídku neměli. OK. Síla 86.
Obratná síla 81. Ty vole, to jsou hodně věd. Vydrž. Čaro obchod. Super, super. Aha, já ani nemám. A když prodám tady ty věci. Tak na něj furt nemám. Nevadí, já ho pak koupím. A teď zkusíme. Démona ne. Zlý bandit. Co ty? 62, o 10 levelů. Ten by padnout mohl. Oh! Tak já budu koupit ten lík a půjde dolů. Doufám. Myslím, ale že jo. OK, tady nic. Přesuneme se na poslední svět, což je S1, kde tady máme hospodu a tady jsem si dal hlídku. Nevadí. A láglo se to. Koukneme se do zbrojírny. 64, 70, nic. Čaro obchod. Jej. To je dobrý. XXL, střední a malej. Když by to byly na sílu třeba. To by bylo jiné. To by pak byla A, to už je lepší. Ty asi děláte pardon. Aha, já ty mám, takže nevadí. Vylepšíme se pod zemí. Zkusíme zuřivýho vlka. 60. Já jsem pochodil mikrát, se omlouvám. Ten by taky mohl padnout. Jo, dobrý. Teďka nepadne. Ale dobrý. Mám chodit tady do toho zuřivýho vlka. Myslím tady to. OK, takže tohle by bylo všechno dnešnímu dílu. Jestli se vám líbilo, zanechte like, když tak koment. A tak odběr, si ještě neznáte a čau u příštího dílu. Dílu, to je jedno, takže čus.